Jste, pojď sem na chvíli. Co bys říkal tomu, kdybychom takhle jeli na dovolenou na 3 týdny do Anglie? No klidně. A pojede tam i máma? Ne, ale už je to objednaný. Jedeme naším metrem. Ty ho budeš řídit? Jo. Kudy? Schodek nebo rovně? Po schodech to vem. Nápad. Sleduj, jak se to řídí. Proč? Aby si to taky jednou mohl dělat. Vypadá, že cesta by měla být čistá. Tak koukej, tohle je tlačítko. Otevře všechny dveře. Ale taky musíš vybrat, jestli na levé straně jízdy, anebo na pravé straně jízdy. Myslím ve směru jízdy. Je to tohle tlačítko. A tím samým tlačítkem to zase zavřeš. Tak asi pojedeme. Tenhle páka zrychluje a zpomaluje. Čau. Ježiš, co to sebou taháte? Znáš to, musím pracovat. No, tak si vybalte a můžeme dát večeři, ne? Tak jo. Takže skládací stůl. To by bylo. Ještě notebook. Tak a jdeme pracovat. Hele, všichni už jedli, tak nepracuju. A jíst? No jo. Tati, a můžu zatím na počítač? No jo, no. Kámo, pojď taky. No jo. Je čas, hla do postele. Ježišmarja, ty jako můžeš být v noci celou noc na počítači? Jsem policajt, mám noční, musím. Ty jako dneska budeš mít noční a zítra taky ve dne budeš pracovat. Ne, zítra budu chrápat. Takže budu celý den na počítači já. Smula, bude tam Jack. Celý den? Jo. A když bude večeřet? Haha, ten vás tam nepustí. Proč? By se bál, že byste mu tam něco přeštelovali. Ty jo, a nemáš nějaký druhý počítač? Mám. A jaký? Hlavně mi nedávej Windows. No jo, mám Maca. Ale je to notebook, tak si sežeň zásuvku. Vydrží jenom 5 hodin. Super, budu mít noční. Ty máš nějakou brigádu nebo co? Doufám, že už přinesl ten notebook. Tamhle ho máš na stole. Jupi! Super, to je fakt dobrý. No jo, je snad lepší než tamten, je hezčí. Taky je to novější systém. A já jdu spát. Snad mě nikdo nebude budit. Kluci, jděte se nasnídat. Když táta spí, neznamená, že se můžete dělat, co chcete. My nemáme hlad. Ale fakt. Kluci, jíst se musí. Jděte se nasnídat. Ježíš, no jo, no. Potichu. A je to. Ty jo, vy jste rychlíci. Nepodváděli jste? Museli jsme to do sebe rychle narvat, protože jsme měli hrozný hlad. Najednou. Simulátor metra, ten si stáhnu. Jacku, ty by se nás prý nepustil na počítač. No, kdybych tady měl poštěnou svoji práci, to fakt ne. Proč? Bych jim to odeslal? No a bylo by to celý přeštelovaný. Na. Hele, ticho, musím pracovat. Máte snad svůj notebook, ne? Ještě novější verzi. No jo, no.
Kámo, tak jdem. Oběd. Pojď to vysypat. Ale já mám fakt hlad. Ty jsi blbej. Ale tvoje chyba. Už tě nepustil na počítač. No, tvoje chyba. No, jestli omdlíš, tvoje chyba. Haha. Tak, rozluč se s počítačem. Já bez něj vydržím. No jasně. Jdu si lehnout. Jsem na něj zvědavej. Čas na večeři. Řekni to i Stasonovi. Jídlo, blbečku. Nají se už konečně? Na tvoje otázky neodpovídám. Stasone, co je ti? Sakra, probuď se. Stávej. Co je? Stason omdlel. Cože? Volej záchranku. 155. Dobrý den, tady záchranná služba. Řekněte prosím adresu a co se stalo. Dobrý den, adresa je Anglie 95 Fronting Road. Tady omdlel jeden kluk. Nevím, z čeho to je, ale prosím přijeďte. Ano, už jedeme. Já musím jít s ním. Tak jo, já tady pohlídáme. Fajn. Počkej. Cože? Já ho přetrhnu. Co se stalo? On prej nejet. Cože? Teď se neposílal jíst? On to jídlo vyhazoval do koše. No, aspoň vidí, jaký jsou následky. Už mu zakážu ten počítač. Musíme jet. Čau. Zatím. Vyhrožoval mi, že kvůli tomu, že já jsem to taky nevyhodil, že mě už nepustí na počítač. A nepustil? To jsem neskoušel. Já jsem šel spát. To jsi udělal dobře. Podívám se, co tam všechno udělal. V tom počítači je nějaký vir, nějaká virní hra. Nejde s tím nic dělat, i když to restartuju. Pokračování příště.